Že vás zdravím tady u dnešního videa. Dnes jsme právě že si vyšli tady s Bengem 66, já vás zdravím. A jsem rád, že tady s ním můžeme tady natočit takovou tu menší historii, což se tady vniká vůbec celkově ten mlýn a mlýn Cimburk, viď, z 20. 18. století byl postaven. Jo. A ve 30. letech 20. století byl opuštěn a od té doby chátra. No, opuštěn, spíš vypálen byl. Vypálen, no. No, takže vám tady ukážeme tenhle ten Cimburk, takže za chvilku tam půjdeme na to místo. Takže jak vidíte, tak tady je ta zřícenina, naše oblíbená, co jsme včera tady chtěli natočit a bohužel byla tma. A chtěli jsme to natočit znovu, takže říkáme tady to docela blbý se jde. Je to tady zarostlý, kopřivy jsem. To tady je zarostlý, ale je to tady dost pěkný lidi, pěkný. Pojďte se podívat dovnitř. Jdeme se podívat dovnitř lidi, protože je to fakt hustý. Tady není ani střecha, jsou tady stromy. Jsou tady spíš stromy. A je to taková zřícenina vůbec celkově. A včera, jak jsme to teda chtěli točit, bylo tma, takže jsme si říkali, že to natočíme znovu a že to bude lepší, že jo, Petře? A nebo Bengo. Tady můžete vidět, jak to vypadalo. Ta stavba, tady se ještě zachovaly okna původní. Ještě tady. Tady byly okna, tady byl vchod nějaký, tady byl tady za rohem, za tou zdí bylo mlýnský kolo, tam se měla mouka. Ano, přesně tak. Ale vidíte, že většina, bohužel, i střecha už se bohužel se nezachovala, protože byla vypálena a myslím si, že je to rarita tady vidět tyhle ty vůbec celkové věcičky i z Kutné Hory. A abyste nějakým stem to viděli, protože teď se budeme za chvíli chýlit na scénku, kde budeme vůbec celkově vidět noru, takovou menší. Budeme se podívat do nory, která tady je blízko. A je tam teda tam jak v pytli, takže doufám, že nás tam uvidíte. Doufám, že nás tam uvidíte, takže za chvílinku jdeme. Tak my, dámy a pánové, půjdeme do té nory se podívat, doufám, že se vám tam bude líbit, je to trošičku menší nora, včera jsme to prozkoumali, doufám, že se vám to líbit bude, je to taková taky historie vůbec celkové a my milujeme historii, že? Petr... Ano, ano, je to tady velice zajímavý, každopádně doufám, že se vám, že vám v té noře něco ukáže, ona je tam tma, takže se tam budeme muset svítit baterkou, ale věřím, že se vám to tam bude líbit. Takže jak vidíte, tak tady vidíme sklépení vůbec celkově. Tady můžete vidět, že se tady někdo dobýval a jako vypadá to fakt fantastický. I když to tady se někdo asi dobýval a někdo tady asi chrápal, protože jak vidíte, tak tady jsou vesměs odpadky, no. Což se nám tady vůbec nelíbí, ale bohužel asi ty bezdomovci nemají kde se ukryt, tak se tady vždycky ukryjou před zimou nebo vůbec celkově to vypadá před nějakým deštěm, že? Bengo. Přesně tak. A myslím si, že jak můžete vidět vesměs jako v Kutné Hoře nebo někde v jiných částí, nemáte ty sklepení jakoby vůbec otevřený. Vesměs tady je to vůbec celkově otevřený a chtěli jsme vám to tady vůbec jakoby promítnout, že to tady je. Takže kdo by chtěl tady v Kutné Hoře vůbec celkově, tak se sem vždycky, ty turisté vždycky se sem jdou podívat a vidějí to a myslím, že jako je to dost zajímavý vidět takovýto sklepení. A myslím, že půjdeme dál a tam už uvidíte vlastně modernizovanou budovu, ale je to vlastně tunel zbudovaný, takže uvidíte to tam spíš, jak to tam vypadá.
Jak tady vidíte, tak ještě jsme vůbec celkově, než půjdeme k tomu tunelu, jsme se rozhodli, mám tady udělat takový promítací video, kde je ta historie o tom mlejnu. Takže my jsme se trošičku sekli, ale je to 15. století, trošičku jsme se sekli a z druhé světové války dokonce, koncem druhé světové války. Tady máte jakoby v podstatě, jak to tady je napsané, takže jsme se trošičku jenom sekli o pár století, navíc jsme dali, přidali, ale vypadá to velmi, velmi zajímavě, ten mlýn. Takže jsme vám to chtěli tady zdokumentovat s panem Bengem 66. Takže jak vidíte, tak vůbec celkově tady je to, tohleto je vlastně vůbec celkově postavení v této století. Vůbec celkově. Dočasně jsme se rozhodli sem jít a viděli jsme tohle, tak jsme vám to chtěli natočit vůbec celkově. Takže jdeme, přátelé. Jdeme do tunelu a já jsem si rovnou rozsvítil baterii, protože vůbec celkově, abyste tam viděli a určitě, kdybychom viděli náhodou nějakou turistiku, nebo oni tady chodí prostě po túru, mají tady prostě túry, protože není, je doba koronavirová a jak vidíte, tak většinou ty lidi rádi jdou do přírody, než když by šli tamhle někde ve městě. No teď jdeme vlastně do toho tunelu, tam ona tam bude tma, tak proto si Vojta už rozsvítil. No já už jsem si rovnou rozsvítil baterii, protože aby to vůbec celkově vypadalo, já vím, že asi je to zbytečný vůbec celkově rozsvícovat, ale snad mi to svítí. Svítí, jo. Jo, dobrý. Svítí a jak vidíte, tak i začal svítit pan Bengo, začal svítit, protože má reflexní prvky, tak jak vidíte, tak tohle to vypadá jak v koncentráku, ty vole, ale v pohodě, naprosto to vypadá v pohodě, takže docela je tady to, je to jako sklep, dalo by se říct, vůbec celkově, takže je to tady novější, novodobý, tady tohle, to, takováhle cestička nebyla dřív. Je to tady i zablácený, takže si dávám pozor, abych tady vůbec neuklous, že tady není fakt vidět. Není tady ani, vidíte, tady je i dokonce pro děti nějaký to luštění, vůbec jako je. No, takže v pohodě, takže jak vidíte. Tak pro ty děti i tady mají prostě nějaký to zpestření, aby ty děti měly vůbec celkově nějakou tu zpestření. Jo, je tady fakt bláto. No. A ono jako v tomhle počasí, jak vidíte, tak my jsme vyšli v zimě a to bláto je tady fakt hodně velký. No. A nechci se tady smeknout, takže jsem si rozsvítil. No, když tady ty světla jsou vidět, ale když jdete po tmě, tak vesměs není nic vidět. Není absolutně tady nic vidět, protože není tady ani světlo. Takže tak, jo. A to je asi celý, co jsme chtěli vám ukázat. Ono to jde teda dál, jako ještě jde to o kus dál, samozřejmě. Jo. Jak vidíte, tak to prostě je, je to dlouhý a 50-60 metrů. Jo, je to tady, je to zajímavá, to je dobrý, jo, a tady máme nějaký zase sklepeníčko lidi, tam bych vás zavřel nejradši někdy, si říkám, ty vole. Ale je to zamčený. Ale je to zamčený, takže tam vůbec nevím, tam asi je tajná myška věc, ty vole. Tajná myška věc, to je dobrý. Jo, no. Takže v pohodě. No, lidi, my se tady stejně asi rozloučíme, asi tady v půlce té cesty se tady prostě rozloučíme a za chvilinku se teda rozloučíme. Takže my se s váma tady rozloučíme v tomto videu, doufám, že se vám ta historie líbila a doufám, že tady budou lajčíky, odběry, určitě bychom byli za to rádi a určitě se budeme těšit na další video vůbec celkově. Doufám, že něco vymyslíme a že zase něco takového, něco jakoby v podstatě podnikneme. Takže se mějte,
užívejte zbytek dne a zatím čus. Zatím čas.